Tak dobrý den, už se snad vidíme a slyšíme. Já vás zdravím, já si zase nahraju svoji prezentaci, moje jméno je Jan Forejt. Tak, dobrý den. Mým dnešním tématem je výpočetní kalkulačka AOVK ČR a další softwarové nástroje. Já bych začal tím, že vlastně software je v současnosti v nějaké fázi rozpracovanosti. Finální verze budou koncem srpna, takže vám představím to, co je aktuálně, plus to, co se chystá. Začal bych tím, vlastně, jaký je aktuální stav. Současně je k dispozici stávající kalkulačka AOVK ČR. Je dostupná na webové adrese oceňování driven.natura.cz. Je to verze metodiky z roku 2017. K jejím výhodám patří jednoduché možnost oceňování bez jakékoliv registrace. Je možné, nebo není možné data ukládat a není možné dále využívat. Ta grafika je skutečně velmi, velmi jednoduchá. Je možné oceňování jak stromů, tak i stromových nebo specifikací, tak i porostů. Veškerá data, která se vkládají, tak je potřeba tam vkládat ručně. To znamená, že předpokládám, že většina z vás kalkulačku používá, zadáte veškeré údaje od taxonu přes dendrometrické údaje až po stav stromu a necháte si vypočítat hodnotu. Výstup potom vypadá nějakým takovým způsobem s tím, že lze zadávat kompenzační opatření. Tisk je možný jak do protokolu, do papírové verze na jakékoliv tiskárně, tak i do protokolu, do PDFka. V tom PDFku potom vypadá nějakým takovýmhle způsobem. Další variantou, která je v současné době k dispozici, tak je stávající kalkulačka na oborovém portálu Strany pod kontrolou. Zde je také aktuální verze metodiky z roku 2017. Je zde nutnost oproti agenturní kalkulačce bezplatné registrace a kalkulačka umožňuje, nebo pokud ji používáte, tak potom umožňuje celou řadu dalších věcí, včetně uložení dat k danému stromu. Ty údaje, pokud ty stromy jsou nějakým způsobem evidovány, tak jsou převyplněné a je tam celá řada dalších využití, to vám ukážu později. Ta registrace je velmi jednoduchá, můžete se zaregistrovat jako v podstatě i stačí i jako veřejnost, jednoduchý registrační formulář, následně pokud je založený účet, tak potom se přihlašuje pod vaším uživatelským e-mailem a heslem, které si nadefinujete, stejně jako je to na všech aplikacích, všech serverech a tak dále. Vlastní postup, co se týká ocenění, tak se nejčastěji provádí z mapové části stromu. Tady je ukázána karta jednoho stromu. Lze přidat pouze oceňování metodikou dle AOVK. Vyskočí vám v tomto případě již předdefinovaná tabulka, kde jsou, jak jsem říkal, všechny parametry, co se týká taxonu, velikostních parametrů i parametrů stavu toho stromu. A následně se vlastně spočítá hodnota stromu, plus se může navrhnout kompenzační opatření. V rámci portálu se vám potom k danému stromu ocenění uloží, takže se k němu můžete kdykoliv vrátit a je vidět, jak vlastní ocenění a jeho detail, tak i následně kompenzační opatření. Součástí je to, že lze ty jednotlivé protokoly spojit dohromady, nebo jednotlivé ocenění spojit dohromady a samozřejmě vyjede i protokol. Ten protokol je velmi podobný, jako, nebo respektive stejný. Navíc je tam pouze poloha stromu, která je definována nebo je ukázána ve dvou mapových podkladech, jak na podkladu katastrální mapy, tak na podkladu ortofoto mapy. Je to kvůli tomu, že je tam vlastně k tomu přidána ta polohová část stromu, to znamená, kde strom leží.
Verze metodiky oceňování z roku 2001 má oproti metodice 2012 tři varianty. Jednak je to opět kalkulačka OPK, která bude na stejné adrese. Pak je to funkční výpočet v rámci oborového portálu s pod kontrolou. A třetím variantou bude velkokapacitní výpočetní engine pro externí zdroje dat. To bude placená funkcionalita té metodiky oceňování. Je to vymyšleno takým způsobem, aby výpočetní API, výpočetní rozhraní bylo pro všechny části, pro všechny kalkulačky stejné, to znamená, ať půjdete z kterékoliv strany, tak ten výpočet bude úplně stejný a půjde do stejného rozhraní, tak aby výstupy byly stejné. Toto je nová vlastně kalkulačka, tak to bude vypadat graficky. Já tady mám takové krátké video, tak se projdeme vlastní ocenění stromu, jakým způsobem bude fungovat. Je samozřejmě možné jak ocenění stromu, tak ocenění porostu dřevin. V rámci ocenění stromu bude kalkulačka opět velmi podobná. Více se zapracovalo na helpech, na podpůrných informacích k jednotlivým atributům. Takže pokud nebudete vědět, tak si můžete, až to bude dopracováno do velkého detailu, tak tam bude kompletně to, jakým způsobem ty jednotlivé informace vznikají a co byste měli zadat. Samozřejmě jsou součástí i prvky se zvýšeným biologickým potenciálem a další atributy, které byly popsány dříve. Pokud bychom měli vyplnit, tak lze vyhledávat ať v rámci latinského názvu, tak českého názvu, co týká taxonu. Takže můžeme zadat tedy poddátu, lípu srčitou. Zadáme si průměr kmene, výšku stromu, výšku nasazení koruny, průměr koruny. A potom můžeme upravit samozřejmě veškeré atributy, které se týkají stavu stromu jako takového, takže jsem upravil fyziologickou vitalitu na výrazně sníženou, výrazně zhoršený zdravotní stav a upravím si i atraktivitu umístění stromu na méně významnou a doplním suché odumřelé větve do prvku se zvýšeným biologickým potenciálem. Tak a pokud vypočteme hodnotu, tak vidíme už cenu nebo body připočtenou na cenu a můžeme zadat kompenzační opatření. Přidáme výsadbu, je možné přidat jak výsadbu, tak i ošetření. Vybereme taxon, tentokrát vyhledávám v češtině, takže dáme opět lípu srčitou. Zvolíme velikost stromu 14-16 obotmínku, délku péče v letech 5 let a doplňuje maximální počet. Vyšlo mi 6 stromů a pokud je potvrdíme přijáme do seznamu, tak si nyní můžeme vytisknout protokol anebo PDF výstup. Kdybychom pošli na tiskárnu, tak ten výstup vypadá tímto způsobem. Pokud bychom využili protokol ve formě PDF, tak bude vypadat takto. Dalším nástrojem je tedy oborový portál strany pod kontrolou. Zde jsem rovnou v mapě, kdy si mohu vyhledat konkrétní místo, dohledat podle ulic, podle příkazovém řádku. Pokud si dohledám, já jsem použil s dovolením data chybu, za to děkuji. Tak dejme si konkrétní stromy, vybral jsem si park Sadova Evropská, kde si vyberu konkrétní strom, který bych chtěl řešit. Vybral jsem si strom 26, vypnu vyhledávací mod a po levé straně přidám ocenění stromů dle metodiky AOPK. Následně se klepnu na strom a díky tomu, že strom opět již byl dříve hodnocen, tak jsou veškeré atributy doplněné. Vypočítám hodnotu a zadám si opět kompenzační opatření. Přidám si výsadbu v tomto případě, vyberu si opět z taxonů opět lípu
Vyberu strom 14, 16, délku péče v letech opět 5, doplním si počet, přidám si, potvrdím si a přidám si do seznamu a následně si k danému stromu uložím. Vyberu si hnedka strom vedle 28 nebo jeden vedle. Připojím tentokrát ne tam z vrchu, ale přímo z karty stromů a opět je to přivyplněné a mohu jednoduše vypočítat. Pokud byste používali na stromy, které nejsou evidovány, tak to musíte opět doplnit, ale stromy se vám potom v portále opět uloží. Za chvilku vám ukážu, jakým způsobem se dají potom dohledat. Tak opět si přidáme do seznamu a uložíme. Tak nyní si po levé straně jsme si rozbalili menu ocenění, ve kterém se dají dohledat jednotlivá ocenění, které jsme dělali. To znamená, nyní jsem v Chebu a v parku Evropská jsem oceňoval dva stromy. Pokud si na ten strom klepnu, tak se mi to přímo na ten konkrétní strom přiblíží. A pokud klepnu strom v mapě, tak se mi otevře karta stromu a už tam vidím, že tam vzniklo pole s názvem ocenění, kde vidím jak detail, tak protokol. Mohu ocenění samozřejmě smazat, vidím jednotlivé ceny v bodech a mohu spojit více ocenění dohromady. To se teďka ukážeme. Takže vyberu si obě dvě ocenění, které jsem dělal. Zadám si jméno, zvolil jsem CHEP a dnešní datum. A zadám kompenzační opatření. Přidám opět výsadbu, vyberu si opět VIPu a pokud si uložím, tak a vrátím se zpátky na daný strom do ocenění, tak tam vidím již detail hromadného ocenění. Ten pokud si otevřu, tak vidím, že jsou tam zahrnutá ocenění, kompenzační opatření a mohu si vygenerovat protokol. Ten protokol potom vypadá tímto způsobem. Je to podobné opět s tím, že jsou tam uvedeny všechny stromy, které jsem sloučil v rámci jednoho ocenění. Třetí částí, o které bych se zmínil, jsou velkokapacitní výpočty. Ty budou určeny hlavně pro hromadné oceňování, jednak externím geoinformačním systémům a případně aplikacím třetích stran. Další možnosti, jakým způsobem budou využívány, budou v rámci administrace pro zákazníky, kdy bude definovaný formát XLS s danou strukturou, který když se naimportuje, tak potom v rámci toho výstupu budou opět definovány jednotlivé ocenění. A třetí možností budou dávkové výpočty pro projekty na oborovém portálu strany pod kontrolou. To znamená, že pokud bude mít nerozpracované inventarizace v rámci oborového portálu, tak mu bude umožněno udělat si nad celou tou databází kompletně výpočet metodikou oceňování. Rozhraní, jak jsem ji říkal, pro výpočty, pro všechny výpočty bude stejné, takže výstupy budou také stejné. Tyto velkokapacitní výpočty budou spoplatněné, budou tam platby v podobě kreditů, které na portále již nějakou dobu fungují. Předpokládané ceny se pohybují někde 4 až 10 korunami za strom. Bude záležet na množství a na tom, jakým způsobem bude vše dopracováno. A limitem samozřejmě, nebo limitem v rámci velkou kapacitní výpočtu se bude jednat pouze o ocenění, nebudou součástí kompenzační nástroje. Pokud bychom měli srovnat tyto tři nástroje, já jsem udělal jednoduchou tabulku, sami se asi chviličku podívejte na to, jak vypadá. Z hlediska funkcionality agenturní kalkulačka je velmi rychlá, jednoduchá, nepožaduje používateli žádnou registraci, jsou okamžité výstupy, okamžité kompenzační opatření. Je tam nutnost doplňování údajů ručně. Nelze potom spojovat ocenění, není možnost dalšího většího využití. Funkcionalita nebo ta funkce a celá kalkulačka je zdarma. V rámci oborového portálu strany pod kontrolou je nutné se registrovat.
Opět máte okamžité výstupy, máte okamžité kompenzační opatření. Pokud jsou stromy součástí nějaké inventarizace, tak není třeba stromy kompletně všechny atributy evidovat. Samozřejmě záleží, jak jsou data stará. Je tam potom celá řada dalších funkcionalit, včetně spojení, více ocenění, možnosti dalšího využití dat. A je tam možné i nějaké hromadnější nasazení s tím, že to je poměrně složité a pracné. Opět je ta funkcionalita neplacená, je zdarma. Co týká velkokapacitních výpočtů, tak je to určeno na desítky až stovky stromů pro velké organizace, velké firmy, které dělají inženýringy v rámci velkých organizací, tak aby si mohli za poplatek ocenit stromy, které potřebují řešit nějakým způsobem. A na závěr svého vstupu jsem ještě uvedl jenom pár výstupů nebo pár obrázků ze softwaru, co před mnou říkal pan magister Karel, s tím, že toto jsou jednotlivé, jemu to tam probliklo v tom videu, pro jednotlivé lokality v rámci toho rastru, který tam vidíte, tou modrou barvou, tak je možné si nějakým způsobem by vygenerovat ze skóre úspěšnosti adaptace jednotlivých taxonů. Je tam v tomto místě je vždy taková malá ikonka s grafem a následně vám vyskočí tyto tabulky, kde je vidět, jaký taxon v daném čtverci, kolik tam stromů je celkem, jaký taxon, kolik tam jednotlivých taxonů je a jaké mají skóre úspěšnosti adaptace. A to samé vlastně bylo vygenerováno v rámci celé České republiky. Tady jsou kompletní údaje a vlastně v první tabulce je celá Česká republika, druhé jsou zóny extrémity běžné, ve třetí tabulce složité a ve čtvrté tabulce extrémní. Tak to je za mě všechno. Já děkuji a pokud máte nějaké dotazy, tak prosím.